vám představil originál houbičku Beauty Blender, která bude určitě vaším velkým pomocníkem pro váš dokonalý make-up. Díky používání Beauty Blender si zachováte vždy čisté ruce a nechty, nebudete muset sebou vláčet velké portfolio štětců či jiných pomůcek. Beauty Blender vám nikdy nezanechá podobné mapy jako váš štětec na make-up a nebo roztírání prsty. Zpracování make-upu nebo zapracování do pleti bude vždycky působit přirozeně. Beauty Blender Original je vyrobený z kvalitní PU pěny, která je vlastně totožná strukturou k vaší pleti. Pro dokonalou aplikaci vašeho make-upu je důležité, abyste Beauty Blender v první řadě vždycky namočili. Po vyždímání a vysušení vašeho Beauty Blender můžete přejít k aplikaci. Pro správnou aplikaci bych volil takzvaný ťupkovací systém, ne mazací systém. Beauty Blender Mini je vhodný pro aplikaci rozjasňovače, korektoru a případně na použití ve špatně dostupných místech na obličeji, jako je vnitřní koutek. Beauty Blusher je určený k nanášení tvářenky. Liner Designer bude velkým pomocníkem pro vaši perfektní oční linku. Je spryže a krásně vám přilne k víčku. Na českém trhu máme ještě produkt Blaterazy, který slouží k matnění a osušování vašeho make-upu. A v neposlední řadě dezinfekční mýdlo, kterým udržíte vaše beauty blendery v naprostém pořádku.